Pomož pán Bůh. Kdežto pambu, statkářko. A kam jdete? Na teple. Počkej na mě, Liduško. To víš, že počkám, ale pohníme, než začne pršet. Lído, Karle. Jdem pomoct. Květuško, co to máš ve čbánku? Chci se napít vodu. A frajíři jdou. To budou děvčata skoro pod čepcem. A statkářka, pozdrav pán Bůh. Pozdrav pán Bůh. Dališ to pán Bůh.